Podcast Josefa Kotáska o statusu spotřebitele u smluv s dvojím účelem. Občanský zákoník definuje spotřebitele v paragrafu 419. Zjednodušeně jej vymezuje takto. Spotřebitelem je člověk, který jedná s podnikatelem, například s ním uzavírá smlouvu. Pokud by snad daný člověk byl také podnikatel, musí přitom jednat mimo rámec své podnikatelské činnosti. Jinak by šlo o vztah mezi podnikateli. Vypadá to jednoduše, ale jen na první pohled. Máme řadu možností, jak to celé zkomplikovat. V tomto podcastu se nyní zaměřím na jednu specifickou komplikaci. Pokusím se ji prezentovat v rámci komentáře k rozhodnutí, které před 2 lety vydal Soudní dvůr. Rozhodnutí nese označení C-570/21 a je ze dne 8. června roku 2023. Zkusme se inspirovat podstatou tohoto případu. Představme si následující situaci. Pan Novák jedná a uzavírá úvěrovou smlouvu s podnikatelem, například s bankou. Tato smlouva je přitom z části spotřebitelská a z části podnikatelská. Pan Novák má totiž podle úvěrové smlouvy část úvěru, řekněme 35%, použít pro refinancování dřívějšího úvěru z podnikání. V tomto rozsahu má vztah jednoznačně podnikatelský charakter. Vše ale komplikuje skutečnost, že zbytek úvěru má být použit pro osobní spotřebu pana Nováka. V části 65% se tedy úvěr jeví jako jasně spotřebitelský. V teorii se tyto smlouvy někdy označují jako smlouvy se smíšeným účelem či jako smlouvy kombinované. O tom, kdy je pan Novák spotřebitel a kdy podnikatel, vlastně není pochyb. Díky kvantifikaci dokonce známe přesný poměr obou jeho sfér. Jaký tedy bude režim jeho vztahu s bankou? Řešení přinesl Evropský soudní dvůr právě ve věci C-570/21. Soud v tomto rozhodnutí řešil definici spotřebitele ve směrnici o nepřiměřených podmínkách ve spotřebitelských smlouvách. Ta sice definuje spotřebitele, ovšem na případy smluv s dvojím účelem nepamatuje. Směrnicová definice zní takto. Spotřebitelem je fyzická osoba, která ve smlouvách, na které se vztahuje tato směrnice, jedná pro účely, které nespadají do rámce její obchodní nebo výrobní činnosti nebo povolání. To vlastně odpovídá našemu pojetí spotřebitele v občanském zákoníku i zákoně o ochraně spotřebitele. Soud se nejprve vypořádal s dosavadní rozhodovací praxi, která řešila výklad pojmu spotřebitel. Konstatoval, že dosavadní závěry Soudního dvora o režimu smluv s dvojím účelem se velmi často týkaly procesních otázek, typicky příslušnosti soudů podle nařízení Brusel. A to je pravda. Soudní dvůr v minulosti opakovaně judikoval, že osoba, která uzavírá smlouvu za účelem, jenž se částečně vztahuje k její profesní nebo podnikatelské činnosti, se zásadně nemůže dovolávat statusu spotřebitele. Nebyla-li souvislost s podnikatelskou činností zcela zanedbatelná, soudy standardně odmítaly přiznat dané osobě status spotřebitele. Své řešení přitom soudy budovaly na takzvaném testu zanedbatelnosti či podružnosti. Viz například rozhodnutí ve věci Gruber C-464/01. Pokud bychom drželi linii testu zanedbatelnosti, měl by náš příklad s úvěrem jednoduché řešení. Podnikatelský účel představoval 35%. Takový podíl není podružný či zanedbatelný. Fyzická osoba tedy nemá postavení spotřebitele ve smyslu nařízení Brusel. Jenže tak jednoduché a rychlé to nebude. Jak jsem již uvedl, výše uvedený test podružnosti či zanedbatelnosti byl aplikován v rozhodnutích, kde se řešily procesní otázky. Výklad pojmu spotřebitele ve věci Gruber a dalších obdobných rozhodnutích tedy reflektoval specifické cíle nařízení Brusel.
zohledňoval potřebu právní jistoty při určení příslušného soudu. Test zanedbatelnosti není v souladu s tím, jak je spotřebitel vymezen ve směrnicích spotřebitelského práva. Příkladem může být směrnice o spotřebitelských právech, směrnice 2011/83/EU. Ta se v bodu 17 odstavci 2. své preambule přímo zabývá smlouvami s dvojím účelem. Zní takto. Pokud je však v případě smluv majících dvojí účel smlouva uzavřena za účelem částečně spadajícím do rámce a částečně mimo rámec obchodní činnosti dané osoby a obchodní účel této činnosti je natolik okrajový, že nepřevažuje v celkovém kontextu dotčené transakce, tato osoba by rovněž měla být považována za spotřebitele. Přeloženo ze směrnicového ptydepe do češtiny. Pokud nepřevažuje podnikatelský prvek, považuje se osoba za spotřebitele. Podobný přístup, kdy vážíme jednotlivé účely jako na vahách, lze najít i v dalších pramenech. Například ve směrnici o alternativním řešení spotřebitelských sporů, směrnici o spotřebitelských úvěrech na bydlení. Oporu pro něj máme i v nařízení o online řešení spotřebitelských sporů. Evropský soudní dvůr proto test zanedbatelnosti redukoval pouze na svět procesního práva, konkrétně nařízení Brusel. V hmotném právu volí jinou cestu, test těžištěm. U tohoto testu rozhoduje, který účel převáží. Již nezkoumáme, zda je podnikatelský účel větší než zanedbatelný. V ruce spíše držíme pomyslné váhy, na kterých poměřujeme spotřebitelský a podnikatelský účel. A ten podnikatelský musí převážit. Ani parita tak ještě neznamená ztrátu spotřebitelského statusu. V daném sporu takové vážení nebylo nijak složité, bylo dokonce matematicky zcela přesné. Podnikatelský podíl činil 35% a 65% činil podíl spotřebitelský. Závěr byl pak jasný. Souvislost s podnikáním netvoří těžiště smlouvy, na pomyslných vahách nepřeváží. Úvěrovaný z úvěrové smlouvy je tedy spotřebitelem. Z konceptu těžiště vychází explicitně nové německé právo. Paragraf 13 BGB zní takto. Spotřebitelem je každá fyzická osoba, která právně jedná za účelem, jež převážně nelze přičíst její podnikatelské činnosti ani její samostatně vykonávané profesní činnosti. Tuto úprava zatím v České republice nemáme. Díky komentovanému rozhodnutí C570/21 se ovšem velmi pravděpodobně prosadí v aplikační praxi, aby nedošlo k omylu. Rozhodnutí nelze chápat tak, že by soudní dvůr opustil svou dosavadní judikaturu k procesnímu vymezení spotřebitele. Pro oblast působnosti nařízení Brusel ji naopak vlastně potvrzuje. Test zanedbatelnosti tak stále pro účely procesního práva platí. Pro hmotné právo soud ovšem zavádí jiný a podstatně širší test těžištěm. V oblasti působnosti směrnice o nepřiměřených podmínkách ve spotřebitelských smlouvách je třeba přiznat status spotřebitele i tam, kde spotřebitel současně jedná v souvislosti se svým podnikáním. Pokud tento podnikatelský účel není těžištěm smluvního vztahu, a tedy nepřeváží nad spotřebitelským prvkem, zůstává spotřebitel spotřebitelem, bez ohledu na tuto dualitu. Lze očekávat, že test těžištěm bude zobecněn, aplikován i v jiných oblastech spotřebitelského práva.